Ahoj děti, podíváme se na kapitolu sčítání 7, odčítání 13-, strana 8, cvičení 1. Přečteme si zadání. Příklady graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpovědi. K řešení úkolů použijte obrázek. Grafické znázornění vybarvením a škrtáním mincí. Proveďte dvěma způsoby. Zadání velice obšírné, tak zkusíme si přečíslovní úlohu. Snad to podle toho zvládneme. Jitka měla 13 korun a koupila 1 litr limonády v potravinách. Tohle není druhá jednička, to je značka objemu. Jednotka, litr. Kolik korun jitce zbylo? Jdeme na zápis. Jitka měla, jitka měla 13 korun. Zapíšeme 13. A máme to vybarvením znázorní dvakrát. Takže tady je to jednoduché. Myslím, že v řadě jich je 10. Jo, je to tak. Takže ještě 3 a mám 13. No a tady si můžu různě vybrat. No tak dobře. Třeba 5 koruna a 5 koruna, to je 10, 2 koruna a koruna. Bezvadný. Tak, utratila, utratila. ha, koupila 1 litr limonády v potravinách. Takže musíme jít do potravin, podíváme se, kolik stojí jeden litr limonády a to jsme zjistili, že 9. Tak, vypočítáme. Měla 13, utratila, čili minus 9, rovná se 4. Tak ano, tak jdeme utrácet. Mínus 9, minus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ano, 4 koruny mě zbyly. Minus 9. Ha, mohu 10, 5, 7, 8. Takže já asi budu muset tuhle pěti korunu rozměnit a místo ní zaplatím dvěma nebo budu mít peněžence dvě dvou koruny a korunu a nyní zkusím zaplatit 9 korun. Takže to je 5, 7, 9. Ano, a teď už mi tady zbyly také 4 koruny. No, tak tohle bylo obtížné. Kolik korun jít se zbylo, je otázka. Odpověď, jít se zbyly 4 koruny. Tak, na začátku věty, to už víme velké písmeno, jít Jaké i? J je, je měkká souhláska, takže měkké jít. C, i c. Zbyly. Zbyly. Pob. Kde pak to tady máme někde? Zby. Jo, tady máme zbylo. A jinak je to příbuzné ke slovu být. Zby. Li, protože koruny. Zbyly čtyři. Ko. Rů, no n je tvrdá souhláska, koruny, kdyby tam bylo měkké, jak to čteme, koruní, to je blbost. Tak, jít se zbyly čtyři koruny. Pěkná slovní úloha, především tady ta druhá peněženka, ta je velice zajímavá.